Reuters. Šest ran rákoskou, toť trest pro malajskou hříšnici. Provinila se tím, že si v klubu dala pivo. Konzumace alkoholu je pro muslimy v Malajsii zakázaná. Dosud ale žádná žena nebyla takto trestána, a to v celé jihovýchodní Asii. Pro 32-letou Kartiku přijelo v pondělí auto a mělo ji odvést do vězení. Tam mělo dojít i na rány rákoskou. Vrátilo se s ní ale domů. Zatím není jasné, jestli byl trest zrušen nebo jen odložen. Zatím nevím, co se děje. Příkaz ke zbičování mám černý na bílém, takže si počkám na jejich rozhodnutí. Nejprve se zdálo, že Kartika, matka dvou dětí, bude bičování ušetřena. Pak ale malajské úřady rozhodly, že trest bude vykonán až po postním měsíci Ramadánu. Ten začal v sobotu. Bičování je v Malajsii běžným trestem, ne však pro ženy. Jadi pandangan saya ini disebat atau tak disebat itu bičovat nebo nebičovat, je to na rozhodnutí soudu. Já osobně si myslím, že je to lekce pro veřejnost, takže je lepší bičování mít. Po vynesení rozsudku nad mladou ženou se stala Malajsie terčem kritiky. Vládnoucí strana ale zřejmě doufá, že přísnější výklad islámského práva šaría jí zajistí víc voličů.